loutkám, které jsou nahoře. A takže vážení přítomní, kamarádi, přátelé loutek a loutkářského umění, ale hlavně kurzisté, dovolte mi, abych vás tady přivítala na vaší výstavě. Jsem moc ráda, že máme možnost ukázat, co jste v kurzech vytvořili a naučili se, přestože většina z vás přišli do kurzu jak nepopsaný list, někteří látka drželi poprvé, někteří se báli do připravených špaličků říznout. Je fakt, že díky lektorům jste nabyli jistoty a po týdnu jste odcházeli s hotovou a navázanou loutkou a já jsem na vás moc pyšná. Atmosféra utvoření se nedá popsat. Jak jsou všichni pilní, jak si navzájem radí a sledují rychlost, s jakou jim látka běhají pod rukama. Máme tady výsledky ze 6 kurzů, které probíhají každoročně o prázdninách a snad nám střední průmyslová škola ve Frýdku Místku s panem ředitelem Tobiášem nadále umožní propůjčení jejich modelárny ke kurzům dalším. Další zájemci si tak budou moci zkusit, jak pracují dovedné ručičky a věřte, že to kouzelný pohled, jak den pod ní se rysuje záměr vytvořit své vlastní dřevěné dílko.